máme nové boty. Že, holky? Ano. A pláštěnky. Emička má tu, co jsem kupovala ještě, když byla úplně miminko. Tak konečně do ní dorostla, že? Hurá! Sír, ahoj, papa! Papa! Mám ne, tady. Trhej! Tady to dostrhnu. Yeah. Co to je? Bublinky a kasička. Yeah, batoň a ktovka. A bublinky na prase. Tak to sundáme. Jo. Co to bude? Pomoc? Je, a je tenku. Kaš? Kaš. Je, to je krásná. To vypadá jak kufr. To je boží. Dívej, já má tady tlapky. To je krásné. Míša, je to dobré? Jo. Sýr. Je to dobré? Jo. A co jsi měla dobrého dneska? No je tam, no. Co jsi měla dneska dobrého? Myši? Haló? Co jsi měla dneska dobrého? Maso? A much. Měla jsi dneska maso? Jo. Na ohni? Na ohni. A dobré? Dobré. Spalilo se vám někdy mlíko v hrnci? Jednoduchý tip. Drátěnka a trochu oleje. A co dělá olej s mlíkem? Nepřipustí se, takže stačí tak jenom jemně. Přemýšlím si to trošku. Můžeme krásně to mizí. Ani nemusím tlačit, dělám to jedním palcem a krásně to jde dolů. Pak vám ukážu výsledek. A hrnec je jako nový.